Ahoj, zdravím vás, vítám vás v tohle videa na mém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza. A v tomhle videu bych vám tady rád řekl pár plánů na rok 2023. Loni jsem říkal, že nechci o svých plánech mluvit, ale že je chci dělat. A to platí i letos. Ale rozhodl jsem se nějaký věci kolem mýho kanálu změnit a dělat jinak. Takže tady mám pár změn a nových věcí, které bych vám rád řekl. Taky bych se rád pohlídnul za rokem 2022 a rád bych vám řekl pár teďka věcí, co plánuju úplně bezprostředně, co by teďka měly vycházet a jak to teďka bude probíhat, což budu říkat na konci, takže budu rád, když vydržíte až do konce. Takže určitě bych furt pokračoval v posouvání kvality dál a dál, v čemž mě aktuálně hrozně moc pomáhá patron, takže bych tady chtěl opravdu moc poděkovat všem mým patronům. Hrozně moc si vás vážím a teďka tu tvorbu prostě držíte a tlačíte ji dopředu. Jinak, kdo by nevěděl o Patreonu, tak je to místo, kde mám takovou uzavřenější komunitu a tím, že se tam přidáte, tak podpoříte moji tvorbu a já tam na oplátku přidávám prémiový content, behind the scenes, chystám různý VIP videa, například upgrady, spouště a další. Odkaz na Patreon tak bude dole v popisku, já budu moc rád, když se na něj podíváte, protože je to pro mě skvělá podpora. Opravdu, na té kvalitě tak bych chtěl ještě víc zamakat. A to nejen co se týče videí s ledově, s pracováním, ale taky obsahově a i trochu tou svojí formou, tak aby moje videa byly hodnotnější, přínosnější, aby měly i lépe stravitelný, stravitelnou formu pro většinu lidí. A ne nebojte se, anglický slovíčka nezmizej. Ale chtěl bych to dostat do takového nějakého středu, kdy ty videa budou bavit co nejvíc lidí a bude to pro co nejvíc lidí koukatelný. A tohle, tak to je jedna z hlavních věcí, na kterou bych se tady rád v novém roce zaměřil. Takže určitě chci věnovat víc času i samotné přípravě a pak i tomu samotnému natáčení. Prostě, aby to nebylo tak, že to video musí být natočený za jednu hodinu, protože na to nemáme víc budget, být na té střelnici díl, ale aby jsme si opravdu mohli dát ten čas na to, aby jsme ty videa mohli udělat opravdu pořádný a kvalitní. Což je aktuálně trošku problém, protože s tím Jakmile dodělám jedno video, tak hned začínám stříhat další a na tu přípravu mě už prostě nezbývá moc času. A proto jsem se rozhodl, že tohle je poslední video. Teda, ne poslední, ale je to poslední pravidelné středeční. Videa v neděli tak budou vycházet pravidelně pořád, tak jako teďka, ale rozhodl jsem se, že budu vydávat jenom jedno video týdně. A hned než, než tohle vypnete tak vám hnedka řeknu a vysvětlím, proč si myslím, že tohle bude i pro vás lepší. Hodně jsem nad tímhle přemýšlel, hodně jsem to řešil a došel jsem k závěru, že bych chtěl radši dělat jedno hodně nadupaný a vymazlý video týdně, než dvě průměrní. Protože vidím, že prostě nedokážu tu kvalitu posunout, když budu dělat furt dvě videa a že upřednostňuju kvantitu nad kvalitou. Což si myslím, že by tak být nemělo. A i mě občas někdo psal, že dvě videa ani nestíhá za ten týden zkouknout, a vím, že to tak nemá každý. A vím moc dobře, že tady jsou lidi, co koukají na každý moje video. A já se vás neskutečně moc vážím. Ale myslím si, že i vy uznáte, že bude fajn, když bude jedno fakt pořádný a nadupaný video se střílením na pořádný zajímavý téma. Bude to zpracovaný, že fakt na to bude čas, abych to zpracoval pořádně to téma a bude to opravdu hodnotný video, než nějaký dvě průměrný videa někde z pokojíčku. A fakt si, aby ty videa, co budou vycházet, tak za něco stály, byly prostě se střílením a bylo to něco pořádného. Určitě se chci taky věnovat patronu, protože si za tu podporu si to fakt zaslouží. A přemýšlím, že třeba i jedno, dvě videa za měsíc by vycházely navíc, jenom tam za tu podporu, kterou mě dává. Když se něco takového bude dít, tak vám to určitě dám potom v nějakém videu vědět, abyste to věděli všichni. Jinak těch plánů na rok 2023 tak je fakt hodně a spoustu věcí už se děje. Například se konečně pracuje na merči a už brzo snad bude první e, návrh nějakého designu. Jinak, e, co se merče týče, tak to bude asi vždycky tak, že bude jeden design a bude to prostě limitka. Udělají se předobjednávky, podle toho se to nechá vyrobit a pak bude zase něco jiného. Až se, až se nám podaří něco vymyslet, protože těch nápadů je spoustu a i od dost lidí dostávám další nápady, a přijde mě dost škoda se upínat na nějaký jeden design a mít jeden nebo dvě prostě trička jako merch. A hlavně nechci, aby to bylo jen nějaký nudný triko s mým logem, ale aby to prostě bylo něco cool, něco vtipného a zároveň, aby to i dobře vypadalo a dalo se to nosit i normálně. A merch jenom s mým logem mě přijde jako i o ničem. Takže opravdu chci, aby to vždycky mělo nějaký originální design a moje logo tam buď nebude vůbec, nebo bude někde prostě hodně malinký a lidi, co vědějí, tak budou moc dobře vědět, že to je prostě moje triko. Další věc je, že mám rozplánových opravdu spoustu, myslím si, že hodně zajímavých videí, jak sám, tak se svýma kamarádama, anebo videa s lidma, se kterými nějak spolupracuju. Myslím si, že se máte sakra na co těšit. Jinak s kameramanem už se taky dost solidně sehráváme a myslím si, že je to je i dost vidět. A když zrovna něco neposerem, takže je i vidět to, že když mě někdo točí, tak ty videa jsou prostě někde jinde. A myslím si, že můj kameraman si za to zaslouží neskutečně velký poděkování. A to nejen ode mě, ale budu rád, když mu poděkujete i vy a napíšete nějaký super komentář pro mýho kameramana tady pod to video. Taky bych rád chtěl vám všem popřát krásný Vánoce a Vánoční svátky. Sice tohle není teďka poslední video, co vychází přes svátky, protože videa normálně budou vycházet dál. Na neděli tak mám pro vás naplánovaný VIP, nebo VIP speciální video za dva roky, co jsem na YouTube, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Ale tohle je poslední video, co vyjde před Vánocema, před těmi Takže bych vám tady chtěl popřát krásný Vánoce a Vánoční svátky, šťastný nový rok, ať se vám všechno daří, ať jedete prostě bomby na všech frontách. Taky bych vám chtěl říct, abyste aspoň o těch Vánocích na chvilku zastavili a prostě si je užili. Vánoce jsou o tom užít si to v klidu s lidmi, který máte rádi a ne se stresovat s tím, že když jste například chtěli zabít kapra, tak vám utek zvaný a že musíte běžet pro brokovní, protože jste celý rok srali na trénink s pistolí a pistolí prostě sakujete a netrefíte ho. A teďka vážně, opravdu bych vám chtěl říct, abyste se aspoň o těch Vánocích na chvilku zastavili a ať, ať už to budete mít jakýkoliv, tak prostě na chvilku vyply, neřešili a prostě si to užili. Zároveň bych chtěl v tomhle videu poděkovat vám všem, co na mě koukáte, protože bez vás by to tady prostě nebylo. Ohromné poděkování taky patří všem, co se rozhodli moji tvorbu podpořit nějak víc, přidali se na Patreon. Jak jsem říkal, je to pro mě opravdu neskutečná podpora a já si ji hrozně moc vážím. Potom bych taky moc rád poděkoval všem lidem, co mě pomáhají a podporují, všem se kterými spolupracuju, klukům z NOG, střelnici Trigger Service, e-shopům, Gunner, Eurolam, New River a prostě dalším. A i dalším, se kterými se nějaká spolupráce teprve nebo bude v roce 2023. Samozřejmě taky děkuji moc všem svým nejbližším za jejich podporu a respekt toho, co dělám. Ještě bych se tady rád velmi rychle pohlídnul za rokem 2022, protože si myslím, že se toho událo docela dost. Zítra, 22.12., to jsou přesně dva roky od té doby, co jsem si založil YouTube a vydal své první video. Jinak k němu se už brzo dostaneme taky. <laughs> Loni, touhle dobou, tak tady nebylo ještě ani tisíc odběratelů. O kousek mi to uteklo, a tu tisícovku jsme dali potom rok a měsíc přesně od doby, co jsem tady začal. A od tisícovky, teďka za tenhle rok bez toho jednoho měsíce, jsme se posunuli na číslo 7 tisíc. Což znamená 6 tisíc nových lidí za 11 měsíců. Jako vždycky to může být lepší. A ve světě YouTube si myslím, že to je úplný nic i ve světě českého YouTube, ale ve světě českého zbraňového YouTube si myslím, že to zase není tak špatný a hlavně já jsem vám za tohle strašně moc vděčný a moc vám za to děkuju. Aktuálně tam těch 7 ještě není, chybí asi 15 lidí, ale věřím, že to ještě dneska anebo zítra dopadne a že prostě tady bude mít přesně na ty dva roky hezky kulatý číslo. Říkal jsem si už někdy na jaře, že by to takhle mohlo vyjít, že by mohlo být těch, jako kdyby bylo těch 7000 do konce roku, že by to bylo super a že když se bude hodně dařit, takže to snad klapne. Podle těch čísel, jak to prostě vycházelo, jak jsem to tak propočtnul a říkal jsem, jo, to je cíl. Potom kolem léta a i začátkem podzima, tak to vypadalo, že to rozhodně neklapne, ale poslední dva měsíce, tak jste se do toho neskutečně opřeli. Psali jste hodně komentářů, posílali jste hodně lajků, hodně jste na moje videa koukali, a tohle všechno pomáhá, aby se ty videa dostaly k více lidem a ty mě potom dali odběr. Takže zásluhu na to máte opravdu všichni. A já doufám, že to takhle bude pokračovat dál a že na tom českém YouTube a českým zbraňovým YouTube se ještě někam posunem a někam to dotáhnem. Takže ještě jednou díky moc všem. A jinak, jako vždycky. Ať už lovíte kapra brokovnicí, anebo na něj radši stojíte frontu před teskem, tak hlavně Nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus.